V roce 1868 byl založen sbor dobrovolných hasičů v Hranicích, tehdejším Rozbachu. Nejzápadnější české město si připomnělo významné výročí oslavami v sobotu 18. srpna 2018 na Masarykově náměstí. Pozvání přijali hasiči z celého regionu a přijeli i němečtí kolegové. Už krátce před 10:00 dopolední byly jednotky hasičů připraveny a vydali se na slavnostní průvod městem v doprovodu dechové hudby, mažoretek a občanů. Součástí oslav byla i takzvaná spanilá jízda hasičských vozů a bylo na co se dívat. Vedle současné moderní techniky byly k vidění i historické unikáty v podobě starších vozidel či ruční stříkačky, kterou přivezli němečtí hasiči. Hasiči společně rovněž předvedli demonstrativní nasazení techniky u dopravní nehody a vyproštění osob. Slavnostní atmosféru měly nejen projevy zástupců hranických hasičů, jejich kolegů, ať už českých či německých. Emotivními projevy přispěli i místostarosta Hranic Daniel Mašlár a starosta obce Aichit Christoph Stelzl. Hasiči rovněž vzdali čest stému výročí vzniku republiky. Následovalo slavnostní ocenění některých hasičů či členek hasičských sborů Hranic a sousedního německého Admatu. Slavnostní atmosféra pokračovala celý den. Děti využívaly připravené atrakce. Velmi využívané bylo speciální zařízení, se kterým se zájemci mohli vznést do výše více než 30 metrů a zhlédnout panoráma krásného města Hranice. V rámci programu byla prezentována divadelní hra. Děti se mohly projet na koních a hosty příjemného odpoledne čekaly i ukázky práce se psy. Psí školy Kopaniny. Samozřejmostí bylo připravené občerstvení, kdy hosté využívali v horkém dni stín postaveného stanu. Hasiči poprvé prezentovali svůj nový prapor, až do večerních hodin hrála na náměstí kapela Kartáč. Slavnosti byly důstojným připomenutím významného výročí sboru dobrovolných hasičů Hranice, který neoddělitelně patří ke každodennímu, společenskému či kulturnímu dění ve městě. Poděkování zaslouží všichni, kteří se na přípravě oslav podíleli. Akce byla spolufinancována Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci fondu malých projektů Euregia Egrensis.